Tady mám všechny hračky. A tady to musím spravit. Už. Tady se to rozbilo. Víte, chcete vědět, proč to tady mám? Proč? Protože, aby zastavil kouřit můj táta, ale už, Aby přestal kouřit. aby přestal. No, ale on už přestal, že? Jo. No, díky té tvé bariéře. A jdeme tady koupit na... No tady toho máš. Ježiše Kriste. Tady mám košíčky, kde mám uklízený věci. No, uklízený. Aha, máš to tam naházený, no. A tam jsou knížky. Jo, že máš tolik knížek. A tady mám toto. Počkej, a kde jsi to? To jsem vytáhl ze sklepa asi, že? A s tím si už přece nehraješ. Dobrý? A to je... To je všechno? A konec. Počkej, tak ještě zoo nám ukáž. Co? Ještě tu tvůj zoo. Koukněte se na... Koukněte se! Teda, ty tady toho máš. A to je všechno z Kinder vajíček? Jo? A ty Ne, skoro všechno. skoro všechno. Ne, toto není. To není, no? Toto není. Toto není. Tuhle zebru, tam tu žirafu malou. I tam ten lev. Tyhle nejsou. Jož, tady máš ještě jedno patro, aha. A toto není Kinder vajíčko. Ne. Tady je všechno Kinder vajíčko. To je všechno z Kinder vajíčka. No teda, ty toho máš požehnaně. Tak jo. Papa a konec. Papa. Papa.